Tohle je Publicast, já jsem Jakub Malovaný a dnešní speciální díl patří Tomáši Baťovi. Od jehož narození uplynulo 3. dubna 150 let. Nejslavnější zlínský rodák a podnikatel světového formátu dokázal opravdu neuvěřitelné věci. Proměnil řemeslo v průmyslové odvětví a zlínská ševcovina díky němu dosáhla celosvětové proslulosti. Konec konců ve 30. letech minulého století svět věřil, že Baťovec znamená národnost. Životní filozofií Tomáše Bati bylo přijímat a překonávat výzvy. Jeho podnikatelské úspěchy nebyly dílem štěstí ani náhody, naopak byly odrazem systematické a dlouhodobé práce. Vedle toho dokázal vnímat lidi a chápat jejich pocity, obavy i přání. Baťa je inspirací v mnoha ohledech a jeho nadčasové myšlenky i silný životní příběh pronikají nejenom do podnikatelské sféry, ale třeba taky do umění. Ostatně nejedno divadlo jeho příběh přeneslo na jeviště. Ku příkladu Divadlo na Jezerce uvádí inscenaci Baťman v režii Petra Vacka. Honza Hrušinský s Nikolou Hrkolovou oslovili mě, tak jsem si říkal, co já s tím budu dělat, to bude hrozná nuda, co s nějakým podnikatelem, žádný umění. A pak jsem díky Gabriele Končetíkové a díky Kubovi Malovanému se dostal k materiálům o Baťovi a najednou jsem zjistil, že to je prostě neskutečně zajímavý člověk. Jo? Jedna věc je ta podnikatelská, ta druhá osobní věc, jako jeho život, kdy vlastně z takového téměř primitivního kluka, který vlastně si chtěl hrát na pána, tak se stala jako opravdu hluboká osobnost. V červnu pak bude mít premiéru na letní scéně Muzea Kampa muzikál Klan Baťa, ve kterém stvární jednu z hlavních rolí Tomáš Klus. Baťa je inspirativní a když si ho člověk nechá vejít pod kůži, tak má velkou chuť dělat velké věci, protože jenom velké myšlenky, velký plány, velký odhodlání, velká odvaha může člověka dostat do velkých výšin. A teď nemyslím materiálně, ale obecně jako myšlenkově a životně být na výši znamená být šťastný a spokojený a především být prospěšný společnosti. To je jako nedílná součást Baťova úspěchu. A dokázal jste se s nějakou postavou třeba stotožnit? Jako úplně, že bych byl s někým jako neoddělitelné duševní dvojče, tak to nemám. Jako rozhodně si myslím, že bych třeba s Tomášem Baťou měl konflikty, protože on byl jako přímočarej a takový nasrávací, tak s těma lidma já mám občas problém, protože já jsem spíš jako, já směřuju do té harmonie a snažím se jako se všema být za dobře, což je taky špatně, ale právě díky tomu jsem se od něj jako naučil nějaký přímočarosti a s Janem Antonínem, který ho hrajou, tak si myslím, že se stotožňuji víc, protože on byl takovej víc, Baťa byl takový stroj, že jo, nebo Tomáš byl takový stroj, zatímco ten Jan Antonín byl víc lidovější, asi mi to přijde. Dlouhodobě se Tomáši Baťovi a samozřejmě i jeho nástupcům věnovalo také Městské divadlo Zlín, které uvedlo hned 3 úspěšné inscenace. Baťa Tomáš živý, Já Baťa a Baťa 3. Poslechněte si nyní ojedinělou besedu, ve které se potkali hlavní představitelé zmíněných titulů, jmenovitě Gustav Řezníček, který hrál Tomáše Baťu, Rostislav Marek, jehož si diváci pamatují jako Jana Antonína Baťu, a nechyběl ani Radovan Král, co by Tomáš Baťa junior. Svůj pohled na baťovské téma samozřejmě dodávají také režiséři úspěšných zlínských inscenací, a to Dodo Gombár a Patrik Lančarič. Čeká nás speciální beseda, která tady ještě nebyla a já jsem moc rád, že mám tu možnost ji uvést, protože je to beseda divadelní. Budeme si povídat o fenoménu a odkazu Baťa trošku z jiného úhlu pohledu a také jsem moc rád, že se nám podařilo dát dokopy tuhle 5 vzácných hostů, protože v tom divadelním provozu a v čerstvě rozjeté divadelní sezóně to nebylo nic snadného. Takže dovolte, abych vám představil, já to vezmu postupně, naše hosty Patrik Lančarič, umělecký šéf Městského divadla Zlín a režisér inscenace Já Baťa. Dále je tady s námi Gustav Řezníček, představitel Tomáše Bati zakladatele.
Rostislav Marek, představitel Jana Antonína Bati. Radovan Král, představitel Tomáše Bati juniora. A nechybí ani Dodo Gombár, režisér a autor scénáře k inscenaci Baťa Tomáš živý. My si dneska budeme povídat o té baťovské trilogii, kterou Městské divadlo Zlín inscenovalo nebo začalo inscenovat před mnoha, tuším v roce 2014, takže před mnoha lety už. Jsou to inscenace Baťa Tomáš živý, Já Baťa a aktuální inscenace Baťa 3. A také musím přivítat svou milou kolegyni Gabrielu Končitíkovou, která tady se mnou celý týden byla a je tady i dneska. Já bych teda začal první otázkou, takovou obecnou pro všechny. Možná bych poprosil první pány režiséry, aby se ujali slova. A zeptám se na otázku, čím je pro vás pro všechny, ten baťovský odkaz významný? Jak ho vnímáte? Tak Dodo, jestli můžu poprosit. Tak dobrý deň, dobré odpoledne. Ja mám trošku déjà vu, som v takej časovej smyčke, lebo pred 2 týždňami sme tu nahrávali podcast a mám vlastne pocit, že sa o 2 týždne vrátil ten čas teraz. To je strašne vlastne blízko pri sebe. Ten odkaz je v každom prípade veľmi zásadný v tom, že človek, ktorý Zlínom prechádza, alebo v Zlíne vlastne trávi nejaký aktívny čas, musí na fenomén Baťa naraziť. Vlastne nejde to nevnímať. Čiže ja si myslím, že Zlín ako málo ktoré mesto, nie len v československom kontexte, ale dovolím si tvrdiť vlastne v nejakom globálnom kontexte je mesto alebo miesto, ktoré má veľmi jednoznačnú pečať, alebo vlastne jednoznačný odkaz. Nazval by som to až identitou. Otázka je, že či je to identita minulosti, alebo identita nejaká nadčasová, alebo identita povedzme prítomnosti. A ja si vlastne na tom osobne cením, že je to idea, alebo vlastne myšlienka zhmotnená do reality, alebo do činov. Vždy, keď som bol na Mrakodrape, bol som tam párkrát, vlastne ešte vtedy, keď som v podstate netušil, že sa nás bude táto inscenácia týkať, alebo tieto 2 inscenácie, alebo vôbec celý tento triptych, tak mňa vlastne fascinovalo, že sa dívam na maketu. Že mám vlastne pocit, že tá myšlienka, ktorá vznikla na papieri a pravdepodobne bola nejakým spôsobom zhmotnená do makety veľkosti jedného kuchynského stola, tak vy ju vlastne zrazu vidíte ako realitu. A to ma úplne fascinovalo a strašne ma to teda ako vždy až tak nejak dráždilo, že ako to je možné, lebo mám rád, keď ľudia nekecajú. Proste baví ma, keď sú slová premenené na činy. Lebo vlastne toho máme podľa mňa plné zuby všetci a zvlášť v súčasnosti, že tých slov je toľko a tých činov tak strašne málo. Takže v tomto je proste pre mňa baťovský fenomén a princíp Baťa úplne zásadný. Děkuju. Prosím Patrika. Je zaujímavé, že vlastne, to som už vtedy hovoril, že tí režiséri tej baťovskej ako trilógie sú Slováci. A ja tým, že nie som zo Zlína, že som zo Slovenska, tak určite inak ten baťovský odkaz vnímajú Zlíňáci a ľudia vlastne s nejakými koreňmi v tomto kraji a inak ľudia, ktorí o ňom buď počujú, alebo sa sem nejakým spôsobom prisťahujú a tak, že to je trošku iné. Ale takže možno môžem ponúknuť tento typ pohľadu. Vždycky to... Ja som narodený v 70. rokoch, čiže ja som aj Dodo, vlastne sme predstaviteľa tých takzvaných husákových detí, čo je také pejoratívne oslovenie tej našej generácie. Vždycky to bol Gottwaldov. Baťa bol v podstate vymazaný a bolo to jedno z takých tých zakázaných mien, ktoré ale mali silu a príťažlivosť už aj pre nás, ako pre nejakých tínedžerov v tom čase, keď sa s tým človek nejako vlastne stretáva. Takých mien bolo viacej z toho Československa. Baťa bolo silný magnetizmus, proste taký ako kult, ale v dobrom slova zmysle kult. A po revolúcii zrazu Gottwaldov Zlín. Všetko sa to nejakým spôsobom začalo otvárať. Aj tie príbehy začali vlastne znovu vstupovať do nášho sveta, do našich životov a tak ďalej. A je to taká silná energia z celej tej familie,
z toho, čo vytvorili. Že oni sú neobíditeľní. V kontexte Československa sa nedá hovoriť o Československu, o prvorepublikovom Československu, o celej tej tradícii, ktorú Masaryk a vlastne ľudia okolo neho do tej prvej republiky kódovali a tak ďalej. Baťovci boli vlastne výrazní predstavitelia tej prvorepublikovej idei a vôbec takej zvláštnej energie, ktorá to Československo, novo vzniknuté, vo veľmi komplikovaných okolnostiach svetových a tak ďalej, ten zvláštny ostrov, ktorý vznikol na tých troskách toho Rakúsko-Uhorska, kde prišla ústava, ktorá ženám dávala právo voliť a tak ďalej. Keď si uvedomíte, že v Švajčiarsku ešte v 70. rokoch ženy nemohli voliť, čo je absurdné z dnešného pohľadu. A toto všetko hovorilo o nejakej modernej vízii, modernej spoločnosti, krajiny, ktorá bohužiaľ v kontexte dejín nemohla sa rozvinúť tak, ako si to želali mnohí tí, ktorí pri tých začiatkoch toho Československa stáli. A Tomáš Baťa ako zakladateľ a vôbec táto baťovská tradícia prispela veľmi silno, akoby podľa mňa k sláve Československa, k jeho značke, k jeho akoby tej spoločnosti. To sa proste málo komu podarilo, už aj v kontexte, keď sme sa bavili, že Trnky a hviezdy sme robili tých Jelinkovcov, že vybudujú na takomto mieste kúsoček vedľa seba tak významné firmy, ktoré v podstate sa stanú svetovou značkou. To je podľa mňa tak niečo mimoriadne, tak niečo výnimočné. Toto sa nedalo obísť. A hovorím, ani tým komunistom sa nepodarilo úplne to vymazať, lebo v ľuďoch ten magnetizmus a príťažlivosť na Baťovcov bola. No a potom samozrejme, to máte odkaz stále aj na Slovensku, však Partizánske je jedno z tých miest, ktoré sa pôvodne volalo Baťovany. Keď idete do Tatier, tak je tam Svit. Svit máte tu vlastne a Svit je mesto na Slovensku. Takže toto všetko na mňa robilo samozrejme obrovský dojem. A ja si už pamätám ako reprezentant tej generácie revolučnej, že Nežná revolúcia, keď bola, teda sametová po česky, tak ten príchod Tomíka Baťu do Československa bol symbolický ako na všetky strany. A nikdy by mi nenapadlo, že sa ako stanem nejakým spôsobom človekom, ktorý sa aj pri tej tvorbe môže vlastne dotknúť toho ich príbehu, ale to je iná vec. Takže veľmi silný magnetizmus a vnímam ho naozaj v tom kontexte až ako do hĺbky toho, čo to vlastne znamenalo aj pre Československo a pre celú tú značku Made in Czechoslovakia, meno Baťa. Stejná otázka pro pány herce, tak čím je pro vás baťovský odkaz významný? Jak ho vnímáte? Mám začít? Dobře, tak já to cítím asi podobně jako Dodo Gombár. Mně se vlastně na Baťovi nejvíc asi líbí taková, nebo co mě nejvíc zaujalo, poctivost. Poctivost, pravdivost, střídmost v jistém smyslu, ale a pevnost. A to se mi prostě, to je mi jakýmsi vzorem, kterého asi nikdy v životě v tomto měřítku nebudu schopen dosáhnout. Já jsem se teda narodil v Otrokovicích, to možná někteří víte. Prvních 5 let svého života jsem prožil v baťovském čtvrtdomku v staré kolonii v Otrokovicích. Pak jsme se přestěhovali do baťovského činžáku. Moje první nějaké takové koketerie s uměním probíhaly na společenském domě nebo ve společenském domě v Otrokovicích. Impozantní stavbě, která teďka čím dál víc chátrá a vždycky mě to úplně jímá za srdce, když kolem ní procházím, co jsme byli schopni dopustit, jak tady tento architektonický skvost a hlavní památka architektury v Otrokovicích, jak vypadá dnes. A můj vztah k Baťovi byl ale ambivalentní, protože třeba v 7. třídě základní školy, protože jsem byl takový aktivní pionýr a
aktivní, ambiciozní dítě, tak jsem dokonce paradoxně psal nějakou takovou jakože něco jakoby diplomovou práci nebo referát, ale takový jako delší na několik stran, možná to ještě někde doma dokonce bych našel, o národním podniku Svit, kde jsem vycházel z nějaké tehdejší literatury, jak Baťa prostě vykořisťoval dělníky a jak je prostě sdíral z nich kůži a hlavní pro něj byl profit a prostě imperialismus a kapitalismus, které jsme chtěli potlačit, prostě jak tenkrát tady vládli. A potom vlastně čím dál víc se tím člověk zabýval a to teda musím podotknout, že si myslím, že mnoho z vás je mnohem většími odborníky na Baťu než já, tak zjišťoval, že ten Baťa vlastně nechtěl jenom jako profitovat a zvelebovat a zvětšovat své tovární, jak to mám říct, tu továrnu, jo? Ale vlastně kultivoval a vychovával ty lidi, kteří tam pracovali. Vždycky, když ráno se mi nechce vstávat, tak si vzpomenu, že prostě pan Baťa by takové lenošení určitě nestrpěl. Vždycky, když si dám druhé pivo, tak si říkám, to by pan Baťa mě okamžitě urazil ruku. Jo, že prostě bohužel nedosahuju těchto kvalit baťovských, ale uvědomuji si, že to by měl být pro nás takový jako nějaký jako vzor nebo cíl, kam směřovat a zároveň si ale uvědomuju, že kdybych byl mladým mužem v Baťově škole práce nebo mladou ženou, tak bych asi těžko chtěl v 7 ráno v neděli vstávat, chodit na rozcvičky a mít organizovaný v podstatě veškerý volný čas. Ono to bylo opravdu trochu vlastně ta disciplína, kterou on vyžadoval, muselo být lehce psycho, ale na druhou stranu ty lidi to dělali, protože to dělat chtěli, viděli zatím ten profit, viděli tu kultivaci svého vlastního života a to, že to bylo výjimečné, vlastně můžeme vidět tady na Zlínsku na každém kroku a v podstatě víceméně platí, že to, co tady nevytvořili Baťovi, tak to tu není. A je úžasné, že ten základ toho ducha, který tenkrát možná tak drasticky z těch mladých lidí, jakože se snažil vlastně v nich vybudovat, tak tady nějakým způsobem je. A třeba i genius loci tady tohoto domu, této vily na mě působí, protože vždycky, když sem přijdu, tak dostanu trému a v takové nějaké zvláštní pokoře, ale zároveň jakémsi klidu a vděku, nebo pocitu vděku, nebo díků. Vždycky vlastně se těším z toho, že tu můžu být. Takže nevím, jestli jsem to nějak pojmenoval, ale toto pro mě asi znamená nějaký princip Baťa. Děkuji. Já navážu na Gustava, já jsem z Kroměříže a přiznám se, ačkoliv naše rodina byla silně antikomunistická, tak můj dědeček měl v knihovničce brožurku Batismus v kostce a ta opravdu dehonestovala celý tento rod. A já vlastně měl tak trochu i zadřeno jako student to, že to byl prostě nějaký kapitalista, který byl, ano, světově uznávaný, ale přece jenom to nebyl člověk milý, nebyl to zase tak jako, jak se možná o tom mluvívalo dříve, pracovitý, ale že se to z něj takhle dělalo. To bylo na základě té brožurky. Poté, když jsem jezdil do Gottwaldova, do divadla pracujících, tak jsem se ptal, kde je onen ten mrakodrap, co vystavěl pan Baťa. A oni mi řekli, jezdíš z Kroměříže kolem něj. Když jsem viděl malé jako tu budovu, která vlastně měla být mrakodrapem, tak se mně velikost toho Bati taky nezdála zase tak veliká, jo. Tak já jsem byl trochu skeptický. Poté, když v roce 89 jsem se potkal s panem Tomášem Baťou juniorem na balkóně tady radnice a když jsem mu měl předat obraz Jožky Úprky a zarecitovat báseň Jiřího Volkra, tak jsem viděl, jaké
on sklízí nadšení, že jsem báseň přestal vůbec jako vnímat a nerecitoval, Jožku Úprku dal stranou a jenom jsem obdivoval to, jak vlastně to město je tím Baťou posedlé. Byl to pro mě nesmírně emotivní, silný zážitek. Tak jsem si říkal, kruci, opravdu v tom Baťovi něco bude. A já na základě tohoto silného zážitku jsem lehce začal studovat o celé historii vlastně tady toho rodu. A když jsem se dostal k tomu, že jsem mohl hrát Jana Antonína, ale předtím ještě i s Dodem Gombárem jsem měl možnost hrát bratra Antonína v inscenaci Baťa živý, tak tam jsem vlastně už začal tak nějak jako nasávat ty věci a zjistil jsem, že jsou to pozoruhodné osudy a ta houževnatost tady těch vlastně osobností mě vlastně dodává dneska i sílu k tomu, že oni si nesmírně vážili svých spolupracovníků. Dokonce oni jim říkali kamarádi, spolupracovníci. Já vím, že je to možná banální, ale víte, já to mám rád, když mě někdo takhle hezky osloví a když vlastně vám i dávají tu práci a že si můžete vlastně zasloužit tu práci a říkají, že nejen ten zlý kapitalista, každý je zlý, ale i ten nezaměstnaný si za to může, že je nezaměstnaný. Tak co si vážím, že opravdu naučili lidi mít vztah k práci. Je to možná fráze, ale já jsem zjistil, že to fráze není, protože pracovat a nestydět se za to je moc hezké. A ještě vám zpívá Radovan Král. Tak, dobré pozdní odpoledne. Já se přiznám, že jak už já také navážu na oba dva pány přede mnou, já jsem na rozdíl od nich nejsem ani z města, ani z kraje. Jsem takzvaná náplava ze Slezska, z krásného města Opava. Takže já jsem asi nejméně zasažený vůbec Baťou, batismem od dětství, ale k tomu taky musím říct, že jako všichni i v tom našem slezském městě, a myslím, že to tak bylo všude, všichni jsme věděli, všichni jsme jméno Baťa znali. Už jenom z toho, že když se šlo kupovat boty ve městě, tak se šlo k Baťovi. A já jsem nikdy nechápal, když tam bylo napsáno obuv. A všichni tomu říkali, k Baťovi se jde kupovat. Byl to skutečně taková ta klasická prodejna baťovská, která je v mnoha městech dodnes. Takže to jméno znám od malička. No a samozřejmě jsem přišel do Zlína, jsem taky narozený v 70. letech jako pánové, jsem tady s kolegou Baťu nejmladší. Tak jsem věděl, že přicházím do Baťova města. A byl jsem ohromený tím, jak je endemitní to město prostě mezi ostatními městy. A dlouho jsem si na to zvykal. Ze začátku mi to moc nevonilo, se přiznám. A dneska bych to nevyměnil za nic na světě. Je mi tady strašně dobře v tom Zlíně. Měl jsem tu možnost být nadšeným divákem obou baťovských představení. I Jana Antonína, i Tomáše Bati živého, protože jsem ani v jednom v nich nehrál a ani v tu chvíli by mě nenapadlo, že ještě bude třetí díl Tomáše Bati mladšího. A to Kubo si zapomněl zmínit, že i tímhle autorem i scénáře, i režie je taky Dodo Gombár. Zmiňoval si pouze... To je pravda, pardon, to se omlouvám, ano. Tak já to chci takhle doplnit. A díky těmto představením, díky tomu, jak už jsem poměrně dlouho, už se cítím být Zlíňanem, tak jsem jako spousta z vás pomalu začal vnikat do toho tématu batismu a města a architektury. A jsem šťastný, že jsem si mohl zahrát nejenom, že Tomáša Baťu mladšího, ale že jsem se vůbec mohl účastnit projektu, který se baťovské rodiny týká. Jsem fascinovaný městem, příběhem, který není vhodný snad jenom pro divadelní zpracování, ale samotného mě udivuje, že ještě nevznikl nějaký hollywoodský biják na toto téma, protože je to nesmírně dramatická poutavá historie tohoto jména, tohoto města. Tolik za mě.
Já si ještě můžu, celou dobu jsem myslel na to, že ještě bych možná řekl jedno slovo, které mě k Baťovi váže, a to je zodpovědnost. Jo, tak promiňte, jenom jsem chtěl dodat, kromě té jakési férovosti a k té poctivosti, pravdivosti, tak zodpovědnost. Děkuju. Děkuji moc. Pro mě to bylo takové jako baťovsky dojemné, protože já jak s tím Baťou v té hlavě trávím už těch 15 let, je to dlouho. A vy jste s ním také strávili nějakou dobu. Každý v nějaké podobě, nějaké roli, pánové připravovali, vy jste se s tou rolí a tou osobností seznamovali. Já budu mít takovou otázku, která mě vždycky zlobí, když mi ji někdo položí a já si ji přesto neodpustím. Kdybyste měli možnost potkat některého z těch Baťů, kterého byste si vybrali a na co byste se ho případně zeptali, jestli vůbec na něco. Že když jste třeba opravdu připravovali scénář, přicházela režie, zkoušeli jste roli, četli různé podklady, jste si řekli, tyjo, kdo ví, jak by možná, jestli vás vůbec někdy něco takového napadlo. Tak co, kdo se toho ujme? No, tak pokojne začnem. Nedám na to uspokojivú odpoveď v zmysle, koho by som chcel ako potkat, ale odpoviem na to inak. My sme ich vlastne potkali. Ja to fakt vnímam tak, lebo všetky tie inscenácie vznikli na základe ako fakt hlbokého štúdia dokumentov, archívov, materiálov. Ja sa venujem týmto dokumentárnym témam 11 rokov, úplne programovo vlastne. Na Slovensku som robil celú sériu vlastne filmov a inscenácií divadelných a rozhlasových vlastne hier. Vnímam to takto, že ja sa pokúšam za seba, keď poviem, v tej histórii hľadať, že pre mňa je to vždy pohľad z prítomnosti do minulosti. Není to pre mňa snaha o nejaký ako sentimentálny návrat do minulosti. Pre mňa je to vždy pohľad z prítomnosti do minulosti, aby sme v tej minulosti našli nejaké dôležité poznanie pre tú našu prítomnosť. Aby sme v tej minulosti našli akési stopy toho, kým sme. Nelen my ako ľudia, ale vôbec tá spoločnosť. Toto považujem za veľmi dôležité, pretože to, kde sa nachádzame, je výsledkom nejakých rozhodnutí, nejakých udalostí, ktoré formovali tú spoločnosť, našu celú tú krajinu, ktorá prešla rôznymi peripetiami, a tak ako človek bez minulosti je vlastne človekom polovičným, tak spoločnosť bez minulosti je tiež vlastne ničím. Ale myslím tak, ako bez toho, že by tú minulosť svoju poznala a vedela ju. A toto v tom považujem za veľmi dôležité. A teraz k tomu stretnutiu, Gabrielo, tak vždycky je táto práca na týchto dokumentárnych témach alebo na živých ľuďoch, aspoň ja to tak mám, je to z časti archeológia, taká divadelná alebo umelecká, a z časti je to taká detektívka. Vlastne človek, vy vstúpite do tých archívov, do tých dokumentov, kníh, listov, výpovedí rôznych proste historikov alebo živých pamätníkov a vám sa tá postava začína skladať. Vy vlastne akoby rekonštruujete ten príbeh, alebo sa o ňo snažíte. A rekonštruujete ho tak, že tá anima, tá duša, kde si sa ako človek už začne proste cítiť. Nedá sa to obísť. To nie je len nejaký dokument. Ten niekto písal, niekto ním niečo hovoril, niečo sa v ňom odohráva dôležité. Za každým spisom, za každým proste dokumentom je konkrétny osud človeka, ktorý v danej chvíli niečo cítil, prežíval, niečo sa s ním dialo. Pre nich to muselo byť hrozne silné a ťažké, ja neviem, zachraňovať mesto, štát. To nebola len fabrika, však oni cítili zodpovednosť za celú tú spoločnosť. To neboli nejakí do seba zahladení, jak dneska mnohí podnikatelia podľa mňa v tom robia chybu, že myslia iba na seba.
ako pre mňa jeden z tých princípov baťovských bolo to, že oni zdieľali aj ten majetok, zdieľali vlastne to svoje myslenie, celý ten to bola nejaká filozofia, ktorá ale vstupovala do celej tej spoločnosti. A toto sa nedá obísť. A vám to zrazu začne trošku žiť. Človek prvé, čo zacítite, je zodpovednosť, samozrejme. Lebo vy si uvedomujete, že tu narábate s nejakými dokumentami, myšlienkami, so živými ľuďmi a tak ďalej. Takže ja som stretol do istej miery, do ktorej to možné je, tak myslím, že som sa s nimi stretol. Že jedna z tých vecí, pri tých príbehoch, fakt som ich robil mnoho za tých 11 rokov. Mňa toto na tých dokumentárnych témach fascinuje, keby som to mal povedať v porovnaní s tým fiktívnym divadlom alebo s divadlom fikcie, že vám to divadlo v istom zmysle splynie so životom a tak ako vy vstúpite do života tých ľudí nejakým spôsobom, tak oni vstúpia do toho vášho života. A toto pretnutie zostáva a nejako si ho nesiete. Je to fakt veľmi silné a dosť ťažko sa o tom hovorí. Takže takto je moja odpoveď. Já jsem z toho taková až baťovsky dojatá, protože když se někdo zeptá, koho bych si vybrala, tak za mě by to byla Marie Baťová. Já bych se nepotřebovala potkat s Tomášem, protože já to říkám, že jako za tu dobu já už jsem s ním tak splynula. A to bylo tak krásné slyšet. Já si vždycky myslím, že jsem švihla v tom archivu, když čtu ty jejich dopisy a úplně jako mi to běží před očima ten příběh. Je to dobrý, jestli vám to běží stejně, tak jste mě uklidnil. Já poprosím třeba Gustava, jestli by to byl Baťa a zeptal byste se ho na něco. To je hrozně těžké. Člověk by je chtěl potkat všechny, že? A zároveň nějakým způsobem jsme se s nima setkali, nebo jsme se snažili se k ním nějak jako přiblížit. Ale stejně bych si asi nakonec vybral Tomáše Baťu, zakladatele, protože mě fascinuje tím, jak to vlastně všechno prosadil, jak byl možná až takovým tím sucharským způsobem, protože ten toho Jana Antonína Baťu vnímám jako, že měl takový jako šmrnc, že prostě měl takový jakoby větší jakoby nadhled, takový světák, dal tomu vzdušnost a v podstatě velmi dobře pokračoval dál, což bylo možná překvapením pro mnohé a je škoda, že ten Jan Antonín Baťa byl potom úplně opomenut a téměř vymazán. A ještě dneska je spousta lidí, kteří bydli ve Zlíně v Otrokovicích a myslí si, že Baťa byl jeden, anebo že Tomík Baťa, který přijel v tom 89. byl ten Tomáš Baťa zakladatel. Mají v tom úplný guláš a vlastně neví o tom nic, jo. Ale já bych si přece vybral toho Tomáše, protože si uvědomuju, že když něco děláte, tak vždycky je vlastně ten základ je nejtěžší. Když se rozhodnete doma třeba natírat něco nebo malovat, tak tou štětkou šmrncat je už takové zábavnější, ale obrušovat to a připravovat to a tmelit to a tak dál, tak je vlastně taková pruda, aspoň já si myslím, že to tak většina lidí má, jako já, jo. A to se vám nechce. Chce se vám vlastně to, až vidíte, že to má velkou změnu a že to je krásné. A ten Tomáš Baťa, zakladatel, ten vlastně dělal ten základ. Ten dělal to, kdy to musel jako vydobít i vlastně tou vlastní tvrdostí. A říkám, jak tady zaznělo několikrát už teďka slovo zodpovědnost, ale také vlastní příklad. Dneska spousta lidí, jako těch podnikatelů a těch manažerů a vedoucích a majitelů vlastně nejdou vlastním příkladem. Dneska je trend, kdy člověk se stydí za to, že někomu slouží. Dneska se to bere jako, že kolik lidí slouží vám a ne, že vy někomu sloužíte. Lidé se často i stydí za to, že někomu poskytují nějakou službu, je to takové jakoby dehonestující a přitom vlastně by to měla být jako čest a měli bychom mít k takovým lidem úctu, že někomu slouží, že umývají záchody, teď mě nic jiného nenapadá třeba. A ta služba není nic ponižujícího. A to si myslím, že možná i proto ten fenomén toho baťovského rodu je, že oni vlastně nepohrdali lidmi, kteří měli menší vzdělání nebo byli vlastně v tom žebříčku té hierarchie, té fabriky pod nimi.
tam to bylo vlastně úcta k člověku a pokud ten člověk se choval slušně a dobře pracoval, tak o to větší úcta. A to si myslím, že je vlastně základ toho, abychom se nebáli sloužit a abychom měli úctu k lidem, kteří slouží. Takže já bych chtěl potkat Tomáše Baťu, zakladatele. Děkuju. A počkejte, kdybyste se ho měl na něco zeptat. Jednu jedinou krátkou otázku. Já si zaprvé myslím, že Tomáš Baťa, kdyby teďka tady byl, tak by nás vypráskal, že toto jsou kvandání, nějaké keci, že vlastně on chce vidět tu realitu, ty výsledky. Tak vlastně nevím, co. Já bych se ho zeptal, jak to všechno, kde bral tu energii na to, protože si myslím, že člověk potřebuje občas jako nějak vypnout. Jo, a mám pocit, že u něj i to, že relaxoval, bylo vlastně jakýmsi způsobem naprogramované, že možná nebyl spontánní v tomto směru. Vím, že se uměl taky smát, ale že byl vlastně velmi tvrdý a na sebe samozřejmě, no a potom i na to okolí. Taky něčeho dosáhl samozřejmě, ale mě to fascinuje, že někdo dokázal být až tak na sebe jako přísný. Tak jako, jak to kompenzoval, nebo kde bral tu energii k tomu, aby dokázal být na sebe tak přísný. Tak jo, děkuju. Já, jak už jsem se zmínil, jsem se několikrát s panem juniorem Tomášem Baťou setkal a já mám takovou vzpomínku, když měl oslavu 90. narozenin u nás v divadle, tak mě bylo řečeno právě, že pokud bude chtít, tak že může vystoupit na jeviště a že se mám na něco zeptat. No a tak jsem se ho zeptal, zda vůbec chce něco říct. No to byste se divili. Ten vyskočil ve svých 90 opravdu na to jeviště, ale s takovou energií ale o čem to mluvil, jako to už ani nevím, ale prostě vím, že to byly jako takový přehršel slov a hlavně zase to byla možná pro některé lidi fráze, ale on vás nabil energií, on to myslel upřímně, srdečně a poté, když skončil, pořád se mě sice držel takhle za ruku, jo, já to bral jako takový jako velký vyznamenání, ale zároveň mě svíral tak, že už jako jsem trpěl, ale nicméně tu skleničku toho šampaňského si představte z takové piety, mám dodnes. Byť je to úplně obyčejná sklinka, jo, ale já ji mám schovanou a vždycky si na ten moment vzpomenu a když jste říkala, Gábino, že jestli nějakou ženu teda bych oslovil, tak mě totiž paní Soňa se hodně líbila, jo. Ona byla byť starší osoba a charismatická a vím, že moje žena taky říká, no jo, ty jsi na blondýny, já říkám, no jo, ale ona byla taková jako, měla ty ostré, hezké rysy, nádherné oči a mně se podařilo to, že jsem s ní dokonce tancoval. A to proto, že ona si vzpomněla na píseň, že zná jedinou českou Proč ten jetelíček. A chtěla si to zaspívat a zatančit. Místní folklorní nějaká skupina odmítla tuto píseň, jelikož jako je to něco jako dehonestujícího, aby taková jako folklorní skupina zpívala takovou běžnou lidovou sprostou píseň. No nicméně pan Pavliščík musel oslovit pana Zikmunda, pan Zikmund domluvil teda té cymbálovce a oni začali hrát Proč ten jetelíček. A já jsem opravdu jako ještě tehdy jako mladík si mohl s ní zatančit a to je pro mě zase jako takový taky jako velké vyznamenání to, že měli v sobě prostě takový nějaký entuziasmus. Takže to bylo takové setkání s těmi nejmladšími, ale já, kdybych se měl zeptat, tak bych se opravdu zeptal svého Jana Antonína, ke kterému mám opravdu hluboký vztah a toho bych se zeptal, jestli by nechtěl být prezidentem. A jestli by si nechtěl vzít nějaké šikovné čipery, které by to dali dohromady tady. Super, děkuju. Jestli můžu i vás, Radované. Tak já budu asi stručnější. Já skutečně nevím.
Asi by mě, protože Tomáš Baťa třetí, teda respektive mladší, o něm už samozřejmě je hodně audiovizuálních záznamů, takže bylo z čeho čerpat při vlastně tvorbě naší inscenace. Já jsem se s ním osobně nesetkal jako Rosťa a tudíž nemám žádnou historku. Ale samozřejmě velmi mě teda fascinovala skutečně postava Jana Antonína Bati. A protože, jak známo, prostě on vkročil do děje velmi ostře, vlastně vstoupil vlastně do toho příběhu a že neustále spory skutečně v té rodině byly, mě by skutečně zajímalo, jaký byl člověk. A kdo měl pravdu, nebo zajímalo by mě, jaké by to bylo. A ještě o to víc by mě zajímalo, a to myslím všechny, jaké by to teda bylo, kdyby nepřišla válka a kdyby nespadlo letadlo, kde by dneska Zlín, Evropa, Československo, svět, kde by vlastně byl Baťa a podle mě by ho velmi ovlivnil. Dál. Díky moc. No, to je komplikovaná otázka, ale ja teda, čo ma napadlo, že ešte predtým, než by som niektorého potkal, tak ja by som chcel vidieť Rosťu, jak tančil s tou Soniou. Tak to len tak ako na margo. Víte co, to je strašne vlastne taková trošku záľudná otázka, pretože tam je hrozne dôležité, v akom kontextu ako by sa odohralo to potkání. Kdybych měl byť vlastne ako v kontextu Baťovej školy mladých mužov, tak pravdepodobne mňa z mojou povahou by to dlho nebavilo. Čiže tým pádom to potkání by nemalo nejaké pekné konzekvencie a asi by som na to nespomínal rád. Zas na druhej strane, teďka pri tom výskume u Baťu třetího, u Tomíka Baťu sme vlastne narazili na to je tiež otázka, odpoveď vlastne na Rosťovu nastolenú otázku. Jan Antonín v jednom vlastne zdroji som narazil na to, že chcel byť prezidentom. A mňa by strašne zaujímalo ešte víc, jak to potkání, byť svedkom jedného z tých súdov Tomáša Baťu mladšího a Jana Antonína v Amerike. Hrozne by som u toho chcel byť čiste vlastne z dokumentárneho, vôbec z nejakého voyeristického ako uhlu pohľadu, ale iba z tej možnosti proste ako takýto zážitok absolvovať. Vlastne tie emócie, všetci to určite dobre poznáte, že tie nahromadené emócie, skryté, tie tzv. Latentné, nevyslovené veci sú podľa mňa obrovskou ako vraždou tých skutočných emócií. A tam podľa mňa bolo toľko ako nánosov, ktoré bolo potreba si nejak ako vyříkať, že sa mi zdá, že na tých ako bezprostredných dialógoch bolo strašne moc vlastne ako dramatického potenciálu. Takže by to bol tento druh vlastne setkání a keby som, teda tiež mám jednu skúsenosť a tým vás nebudem zaťažovať, pretože myslím si, že keby tu bol Baťa zakladateľ, tak ako hovoril Gustav, tak on by v prvom rade stopoval naše odpovedi. Takže už teraz som mu prekročil podľa mňa o 12 vteřin, ale ešte si 20 nechám. Ja som tiež mal to šťastie, že som Tomíka Baťu potkal. Vyskytol som sa rok pred jeho smrťou v jednej úplne zaujímavej spoločnosti spôsobom v podstate docela náhodným, ale mala v tom trošku prsty aj nadace Tomáše Bati a bol som pozvaný na jednu večeru, kde nás bolo asi, 5 alebo 6 tuto v Zlíne na rybárne a Tomáš Baťa mladší bol hostiteľom vlastne tej večere a zažil som s ním strašne krásny, taký vlastne osvobodzujúci večer a bavil ma extrémnym spôsobom jeho životný elán, jeho entuziasmus a ten bol vlastne ako taký, že by v podstate schoval do kapsy mnohých 40-tníkov, 50-tníkov. A to ma strašne bavilo, že z ktorejkoľvek témy, ktorá zaznela tam vlastne v tom diskurze alebo v tej debate, on sa dokázal niečo napojiť a rozviť to napríklad svojou vlastnou empíriou alebo svojimi otázkami, svojou zvedavosťou. Takže to bol veľmi, veľmi pekný večer a v tej chvíli som sa vlastne pýtal, už si nepamätám moc na čo, ale viem, že som ho pozýval do divadla a robili sme vtedy v divadelnom klube predstavenie Zlodejky a to bolo také bez pauzy a trvalo to asi hodinu 20 alebo hodinu 25 a on sa ma pýtal, že jak to je dlouhé. Ja som mu povedal, že len hodinu 25 a on povedal, že co bych tam hodinu 25 delal. Takže ako to bol taký ako úplne otočený vzťah k perspektíve času. Takže asi tak. Díky moc. Já bych se teďka zeptal primárně Patrika a Doda.
Jak bylo těžké pro vás i v kontextu toho, co už máte pracovně za sebou, se popasovat s těmi životními příběhy, v Patrikovém případě Jana Antonína Bati, v Dodovém případě Tomáše Bati a Tomáše Bati juniora? Mám ja naviazať? No, to je relatívne, ak to bolo ťažké. Ja si vlastne nemyslím, že tvoriť je ťažké. Čiže podľa mňa to nebolo ťažké, bolo to svojím spôsobom niekedy bezhraničné alebo ako nekonečné. V tom prvom prípade, v tom roku 2014 som strávil tým štúdiom alebo tým vyhľadávaním informácií skoro rok po rôznych archívoch od Klečúvky až po nejaký čas, ktorý som strávil práve tuto v Baťovej vile hore v Podkroví a týždeň som tu písal, ale to je vlastne ako nekonečný beh. V podstate dostávate sa k jednej informácii, ktorá vám odhaluje ďalšie informácie, tie vám odhalujú ďalšie informácie a tak ďalej. Nemá to vlastne konca kraja a skôr bolo ťažšie z toho niečo vybrať. To znamená, že ako tých materiálov bolo toľko, že mi bolo skôr vlastne náročné rozhodnúť, čo v tej inscenácii nebude. Pritom, aby som teda skrátil, aby sme nejak trošku sa pohli v čase. Pri tom treťom Baťovi to už bolo jednoduchšie v tom slova zmysle, že mal som pocit, že tieto vedomosti mi dávajú nejaký proste pevný bod alebo nejaký základ a naväzovalo sa mi na to ľahšie, ale fascinujúce na tom bolo, že ten Tomík Baťa v podstate tu bol nedávno, ako medzi nami, myslím, ako živými. Čiže tá bezprostrednosť alebo tá blízkosť tej postavy, ktorá ešte nedávno nebola len dramatickou postavou, ale bola skutočnou postavou, to mi zase dávalo určitý druh ako prekážky, pretože som mal pocit, že ešte nie je dostatočne ako prežitý čas toho odstupu. Ale ja to skutočne nechcem to nejakým spôsobom ako zľahčovať tú odpoveď, ale vlastne podľa mňa tvorba v tej svojej prapodstate ťažká nie je. V podstate neviem, čo by som k tomu dodal, lebo je to úplne rovnaký príbeh. Ja len možno v tom kontexte poviem to, že áno, keď človek nahromaďuje tie materiály a robí to štúdium a tie rešerše a vlastne celý tento ako toto na stole človek má po pomyselnom stole proste haldy dokumentov a tak ďalej. To najťažšie je vlastne nájsť ten príbeh v tom celom tak, že presne čo tam nedať. Možná ešte teda doplniť. Ja chcem doplniť to, ale že v mojom prípade tú najmravenčejšiu prácu vlastne robil Peter Pavlac, profesor Pavlac, dramatik slovenský, významný a tak ďalej, rovnako ako Dodo je dnes významný slovenský dramatik. Dodo si píše tie veci, mne to väčšinou robí Peter Pavlac, takže, ale bol som na tom veľmi aktívne účastný. Je to veľmi totožné ako Dodo, takže nerad by som sa ako v tomto opakoval. Možná ještě doplňující otázka pro tebe. Bylo to v něčem lákavější i v kontextu toho Jana Antonína Bati, který je opravdu vnímaný rozporuplně? Lákalo ti to téma i z tohoto důvodu? Ja som zistil o Janovi Antonínovi vlastne až v momente, keď tá téma mi pristála na stole. Takže v tomto to úprimne poviem, že som bol ako tabula rasa. A to si myslím, že bolo v niečom aj mojou výhodou, alebo aj nebol som zaťažený nejakým predpríbehom, nebol som zaťažený nejakým kontextom, nič ma nezväzovalo v tom, takže vlastne myslím si, že v tomto zmysle to bolo fajn. Asi potom sa budeme možno detailnejšie baviť o tom, alebo teraz už mám nejako rozviesť toho Jana Antonína, alebo niečo, že... My to samozřejmě rozvedeme ještě v tom podcastu, čili teďka nám tak můžeme asi okrajověji. Tak mňa zaujalo to, že v čase, keď sme začali študovať ten materiál a vôbec celý ten príbeh, tak zrovna v tom čase Český rozhlas zhodou okolností mal nejakú reláciu o Janovi Antonínovi, ktorú mimochodom uvádzal ten známy český historik a televízny archivár, bože, teraz neviem spojeného meno, to je ostuda, ale vo Videostope tiež robil toho Čáslavský, pán Čáslavský, presne, s veľkou úctou voči tomu človeku. A
tam popri tom bola anketa a v tej ankete bolo, že či bol Ján Antonín kolaborant alebo nie. 80% ľudí odpovedalo, že kolaborant. A ja som si uvedomil, to už vlastne, ale sme začali mať dočinenie už aj s tým, čo sa dneska deje. Fake news, propaganda a ja neviem čo. Že som bol fascinovaný vlastne tým, že jak tá komunistická propaganda ako funguje doteraz. To ma ako vyslovene zarazilo. Keď už aj Tomík vlastne prispel k očisteniu mena vlastne Jana Antonína, čo boli ich spory osobné, to my sme napríklad do tej inscenácie ani nechceli nejak moc dávať. To, čo sme tam dali, bolo to, že to začalo pri tom dedičstve a pri tej poslednej vúli, jo, že tam to bolo, aj tie rôzne varianty, čo sa a tak ďalej, lebo tiež sú o tom všelijaké fámy. To tam je, ale to sme s Petrom veľmi rýchlo zistili, že toto rozplietať, čo nerozplietol ako súd proste počas, 50 rokov súdnych sporov a tam nikto z nás ani mi to neprišlo vlastne dôležité, ani zaujímavé, ako rozpletať tento typ rodinného sporu. Skôr išlo o čosi iné a na to sme sa my nejako sústredili. A každý z nich to mal v niečom ťažké. V prípade Jána Antonína tie okolnosti tej války vlastne, druhej svetovej, tak jak v akomsi zmysle tá prvá svetová zrodila toho Tomáša, zakladateľa. A tak tá druhá svetová vojna to sú tak ťažké okolnosti s takou zodpovednosťou. Ja to dodnes to neviem povedať, ako by to bolo. Ale jedno viem, že tá pravda nie je čierno-biela. A pokiaľ sa my ako spoločnosť nezriekneme dobrovoľne, nezriekneme toho čierno-bieleho videnia sveta, tak sa nikam ako spoločnosť neposunieme. To čierno-biele videnie sveta je vlastne strašne nezrelé, hrozne nedospelé. Máte kopu príkladov o tom, ako v takýchto zložitých situáciách je nesmierne skúšaný ľudský charakter. Testovaný na takých hranách, že to je veľmi ťažké. A ja si myslím, a tak týmto by som to tak, lebo to strašne veľa vecí v tom všetkom a tak ďalej, ale myslím, že to je jedna z úloh umenia. Nie jediná, ale jedna z úloh umenia alebo divadla je to, že o týchto historických postavách, o týchto historických udalostiach, keď vy čítate knihu historika, niekto to dokáže písať tak populárne, že prežijete nejako ten príbeh, ale väčšinou sú to fakty proste zahltené v množstve, dynamika toho príbehu je nejak inak a tak ďalej. Ale tá úloha umenia, alebo v našom prípade divadla, je proste v tom, že vy dokážete rozprávať, a to je to, čo mňa na tom baví, históriu cez prostredníctvom konkrétneho osudu človeka a vy dokážete zrazu ten príbeh, tú históriu oživiť a prostredníctvom toho príbehu konkrétneho človeka vy môžete prežívať emócie. Môžete sa z toho znovu dotknúť. Môžete vlastne zažívať tie veci. A to si myslím, že to je tá vzácnosť umenia, ktoré má, že vám dokáže toto sprítomniť. Oživiť, znovu vás tam zobrať a vy môžete emočne do toho vlastne vstupovať a prežívať tie veci. A to ma na tom vlastne príťahuje, fascinuje a tak ďalej. A to, čo prežívali títo páni v tých zložitých obdobiach, pre mňa napríklad jeden z najsilnejších momentov tej poslednej, tretej inscenácie, v tom kontexte aj Zlína a tak ďalej, že je to, čo sa tam Dodovi podarilo dostať a čo Radovan vlastne hrozne pekne v tej chvíli vlastne rozpráva, že jak ťažké muselo byť synom Tomáša Baťu ako zakladateľa. Že
to si myslím, že to je neuveriteľná jako ťaž. Myslím si, že keď sem prišiel, veľa ľudí očakávalo že ten zázrak, že sa to jako všetko sem vráti. A vlastne nevrátilo. Ale nepovažoval by som to za nejaké zlyhanie Tomáša Baťu mladšieho. Že otázka je, že či je vôbec fér to od neho očakávať, takúto vec. Každý z tých chlapov a každý z členov tej rodiny, proste to sú silné udalosti historické, v ktorých oni nehrali nejaké druhé husle. Neboli to iba ľudia, ktorí boli iba v nejakom vleku tých vecí, ale oni boli, ako sa hovorí, pritom vlastne. A to máte iný typ zodpovednosti. A já jsem jim nezáviděl. Takže tak. Děkuju. Ten čas je úplně neúprosný, takže já jsem moc rád, že s každým z vás vlastně jsme natočili hodinový podcast, kde samozřejmě to téma rozebíráme ještě podrobněji, ale nedá mi to. Ještě poslední otázka na všechny na závěr a poprosím stručnou odpověď. Je podle vás ten baťovský odkaz z pohledu divadla už vyčerpaný, nebo se ještě dá něco s tím dělat a dalo by se něco inscenovat? A poprosím teďka stručněji každého z vás. Zase první, tak záleží, co budeme brát jako baťovský odkaz, jo, toho jako víc, ale myslím si, že to, co jsem říkal, jako jakási zodpovědnost, charakternost, pevnost, pravdivost, vlastní příklad, ale zároveň citlivost. To chci podotknout, že Tomáš Baťa, nebo vůbec i Jan Antonín, já si vůbec nemyslím, že vlastně byl kontroverzní. Já mám velkou úctu k Janu Antonínu Baťovi a myslím si, že kdyby Tomáš žil, tak by nedopustil samozřejmě tento rozkol. Ale tak jako když se dva lidé rozvádí a mají se rádi, tak prostě najednou začnou mít pocity křivdy a nějaké nespravedlnosti a tam se to začne nabalovat a dochází k různým nedorozuměním a potom naschválům, což si myslím, že je škoda. Takže jako Tomáš zakladatel by to určitě toto nepřipustil. Takže já si myslím, že tyto vlastnosti, které jsem říkal, jsou vždycky důležité si připomínat. Úcta k člověku, úcta k pravdě a to je prostě zdroj divadelních inscenací a divadelních příběhů. A to by měla být vlastně i motivace pro náš život a nějaké heslo, kterého bychom se měli držet. Já na to navážu také, že jsem velice rád a ne jako, že bych si z toho dělal srandu, ale vážím si opravdu i toho ocenění, které jsem dostal, protože si myslím, že pořád tady ve Zlíně panuje nějaký ten nesvár mezi rodinami. A já bych byl rád, kdyby prostě se tyto věci otevíraly dál, ale aby se to nepotíralo tím negativním směrem. A proto já bych byl rád, kdybychom se třeba na divadle potkali s celou rodinou Baťů od začátku až do konce v nějakém třeba komiksu. Ale že by to byl prostě nějaký nadčasový takový jako rodinný seriál třeba. A to by mě možná bavilo. A aby si to tam třeba i vyříkali, ale v takové jako hezké prostě demokratické formě. Můžu ještě jenom, já si myslím, že kdyby Tomáš junior, teda zakladatel senior, byl teďka, nebo potom jako později mohl něco Janu Antonínovi říct, tak si myslím, že by byl velmi překvapený, jak dál rozvíjel a velebil jeho odkaz a pokračoval v té jeho tradici. To si myslím, že by prostě bylo, protože za to je opravdu potřeba tomu Janu Antonínovi vzdát hold. No, protože když jsme v Otrokovicích odhalovali památník Janu Antonínovi, tak tam totiž mladí měli takovou prezentaci a říkali, my tady prezentujeme spory rodiny Baťů, ale o tom se nesmí mluvit. Tak jsem nechápal, proč to prezentují. Tak já budu stručnější protože se cítím být víc umělcem, interpretem, než skutečně erudovaným znalcem a baťovědcem, tak to vnímám samozřejmě jinak trochu, ale použiju větu z jednoho z těch představení o Baťoch. Zlín není jenom Baťa. Zlín není jenom Baťa, protože byli obklopeni neskutečným množstvím skvělých, fantastických lidí.
A pokud se ptáš na to, jestli je tohle téma vyčerpáno, tak jako zdaleka není, protože ať můžeme mluvit o architektuře, ať můžeme mluvit o filmu, o čemkoliv jiném, je spousta lidí, kteří byli přímo navázáni přece na jméno Baťa. Takže určitě vyčerpáno není. No, ja myslím, že zaslúži si Zlínske divadlo veľký rešpekt za to, že sa do určitého druhu konfrontácie s tým momentom toho časopriestoru, ktorého súčasťou vlastne púšťa do nejakého dialógu. Podľa mňa cieľom nebolo ani od začiatku, som tak nevnímal, niečo vyčerpať, čo je nevyčerpateľné, ale cieľom skrátka bolo v danom čase a priestore nastaviť nejaký uhol pohľadu k svojej vlastnej realite. A pokiaľ by ešte budúcnosť nejak bola naklonená tomu, že nejakým spôsobom tie 3 inscenácie, či už formou záznamu alebo formou napríklad akejsi fotodokumentácie postaviť vedľa seba, tak si myslím, že to je možno niečo, čo sa na začiatku tak nejak netušilo alebo neplánovalo, ale mňa by to ako diváka strašne bavilo a priťahovalo pozrieť sa na tom v kontexte akéhosi zvláštneho celku a nejakého uzavretého, v úvodzovkách uzavretého príbehu. Naviažem na Doda. Keď som vlastne už ako umelecký šéf nášho divadla mestského tu na Zlíne sme uvažovali o tom, ako završiť tú trilógiu a hlavne kde ju spraviť a tak. Nejak som cítil, že by to nemalo akoby zostať v tom divadle, že by sa to nejak malo vyliať do toho mesta a od všelijakých ako myšlienok, ako to spraviť a kam prísť. Vlastne presne v tom čase, keď dozrievali tieto úvahy, tak sa finalizovala tá fascinujúca pre mňa rekonštrukcia vlastne památniku Tomáše Bati. A vtedy nám to tak rozsvietilo a hovoríme, že tam by sa to malo uzavrieť, tam by sa to malo vlastne dostať. A nesmierne som šťastný, že keď sme vlastne s Dodom sa potom bavili, že by to teda spravil a že ten priestor má kopu takých ako pre divadlo komplikácií, ale že sme obaja a zároveň všetci okolo cítili, že aj napriek tým prekážkam, že to stojí za to. A myslím, že sa fakt to podarilo s ocťou Dodo, že aj s tým priestorom, že to dostalo akúsi zvláštnu, pretože keď si vezmete, že ten památnik, ja ani neviem, či existuje niekde památnik ako budova vlastne, že sa väčšinou sa postaví nejaký obelisk, nejaké proste socha, alebo čosi také, ale že niekto ako památnik postaví budovu, ktorá nemá iný účel vlastne, len to, že v nej je kódovaná tá filozofia, tá myšlienka, už to je mimoriadne čosi. Už to bolo mimoriadne vtedy a je to dodnes. A zrazu tam človek vstúpi takým tým ako takzvaným imerzným divadlom, alebo tým site specific, ako to voláme, čiže inscenujeme divadlo v nedivadelnom priestore, akési dokonalé splynutie. V niečom sa to akoby symbolicky završilo, tá trilógia tých 3 veľkých mien baťovských. Ale rozhodne téma nie je vyčerpaná a ja už teraz viem povedať, že vlastne už mám na stole od skvelého českého skladateľa hudobného Zdeňka Krála mám námet, že on prišiel totiž s myšlienkou, že urobiť akoby tú baťovskú story pre deti. A ja myslím, že to by mohlo byť fakt ako zaujímavé, že nejakým spôsobom ešte toto spraviť. A tak ako hovorí Radovan, tých tém je ďaleko viac. To mesto vzniklo ich činnosťou a ich prácou a je ťažké nenaraziť tu stále na nich. Či zoberiete Karla Zemana, zoberiete celé filmové ateliéry a tak ďalej. Ale to podstatné, čo je, že, a tým teda už skončím, Mestské divadlo Zlín systematicky a vedome pracuje s tou regionálnou dramaturgiou takzvanou, s tými témami, ktoré sú spojené so Zlínom, so Zlínským krajom. A myslím, že
A toto samo o sebe je nevyčerpateľné. Tých tém je strašne veľa. Aj tých súčasných, aj tých minulých. A viem, že toto divadlo v tom bude pokračovať a pracuje a v tom vidím ja aj ten odkaz. Aj opäť za divadlo by som chcel nadácii Tomáša Baťu poďakovať za to fakt ako ocenenie, ktoré proste má pre nás význam. Lebo ja ho vnímam trošku ešte aj v širšom kontexte. Práve v tomto celom. Že to, ako sa to divadlo venuje vlastne zlínskym témam, tak som to zobral tak, že to je ocenenie aj celej tejto činnosti, aj tých ľudí mnohých predo mnou, aj tých, ktorí verím, že po mne prídu. Takže ďakujeme pekne ešte raz. Tohle byl speciální díl publikástu věnovaný Tomáši Baťovi. Od jehož narození uplynulo 150 let. Pokud vás baťovské téma zaujalo a chcete se o něm dozvědět víc, určitě navštivte některou z přednášek, besed či konferencí pořádaných nadací Tomáše Bati. Rok oslav ve jménu Baťa 150 je v plném proudu a veškeré informace najdete přehledně na www.baťa150.cz. A já se na vás budu těšit u publikástu zase příště. Díky za vaši přízeň.